Na úvod chci říct za sebe, že bych neposílal trenéry na tribunu, i když si to třeba zaslouží. Oni se tam prostě necítí dobře a někdy může jít dokonce i o život. Sobota, utkání Jablonec České Budějovice, zápas nakonec vyhrál Jablonec 2-1, ale Petr Rada byl vykázán na tribunu už předtím, protože měl 4 žluté karty, ale i z té tribuny se snažil nadálku koučovat svůj tým. My jsme Petra Radu zvýraznili lupou, abyste si ho všimli. On prostě při té energii, kterou do toho dával, tak se normálně rozvěsil po sedačkách v Jablonci. Naštěstí to teda dobře dopadlo, ale bylo to ofous. Jo? Takže opatrně, Petře, blíží se Vánoce, to jsou svátky klidu, tak hlavně v klidu je prožij. Přejeme hlavně hodně zdraví.